No tak vatičky jsme spálili. Úplně krásně v pohodě. A máme z toho, mám zrovna mokrý, tady jakýsi dřívko na zemi se válí, takový prach. Jo, to jsem vlastně ty spálené, ten popílek jsem navalil do kádinky, zasypal jsem to boraxem, trošičku jsem to promíchal, jo, teďka ještě navrch šupneme borax. Posypám ještě z vrchu, ať se nám to nerozfouká hned. No a jdem tavit. U toho tavení potřebuji obě ruce, jedině, že by mi to tady někdo točil, ale určitě si dovedete představit, že je to hořák, který musí vyvinout 1060 stupňů, 1064 přesně na zlato. No a vlastně borax nám natáhne veškeré zbytky toho popela do strusky a měla by nám uprostřed zůstat kulička 18 karatového zlata. Možná trošku víc to bude mít, protože opravdu teď jsem se s tím docela drpkal, filtroval jsem to víc, než filtrovávám. No a ještě bych chtěl říct, proč brambora. Kupoval jsem si tavné misky, normálně z Temu, takové ty všelijaké, to je prostě o ničem. Jo? To buď opravdu profesionální za těžké peníze, za tisíce, anebo brambora. Perfektní věc. Udělá to šlupku vlastně, krásně se v tom taví. Jo, opravdu brambora, rozříznete, do toho si lžičkou vydlábnete dolík a je to lepší než jakékoliv tavné misky. No, takže hodně zdaru přeju sám sobě, teď jdu na to.